Ahoj, já jsem Maka, vítala z dneska se u Simíku, dneska tady opět kouzlo a můžete si všimnout, jsme v novém. Já vám zkusím sem dát teďka na nějakou stranu, asi řeknu od mé kamery dál, takže na druhou stranu od kamery, se vám dám menší shot vlastně, jak jsme stavěli. Bude to rychlovka, strašně mi tím dalo práci, ale jdeme si to projít. Máme tady samozřejmě, tady bydlíme, přestěhovali jsme se vlastně z baraku, z tohohle baráčku jsme se přestěhovali sem. Takže začátek tady máme jenom terásku, jenom tak, kde vlastně budu kouzlit. Zatím jsem ještě nevymyslela, co bych tam asi dala. Ale kdyby byly nějaký návrhy, jsem s nima. Samozřejmě máme tady postelku, tady máme jakoby spodek, máme tady hezky takhle kuchyňku, udělala jsem to do toho stylu stále do toho kouzelnického, takže samozřejmě tady máme židle kouzelnický, kuchyň, koupelnu, knihovnu a tady teda ne už, ale myslím si, že je to hezký, si myslím. Schody máme do modra, možná ještě změním, ještě uvidím. Zatím, když jsem to dělala, tak mi přišli nejlepší tam dát, ale uvidíme. Třeba možná tam dám fakt jiný. No a nahoře, to je zatím takový nějaký, bych řekla, protože zatím ještě nevím, tohle bude asi první alternativa, jak to nechám, ale asi to možná ještě předělám. Dělala jsem to půl hodiny a už mi docházely nápady tady nahoře, takže tady to možná ještě předělám. Uvidím, ještě uvidím. Ale máme krásnou tady novou postýlku vlastně z kouzelnickýho, což vypadá úžasně, teda ne úžasně, vypadá zajímavě takhle. Je hezká, zvláštní, netypická, no je divná, jednoduše. Takže tady ještě uvidíme. No a mám tady samozřejmě, vzadu jsem si udělala skleník. A tady vzadu máme svý kytičky. Vlastně jsem si tam pořídila, bych jenom se zalejvat, protože jsem co? Líná prdelka. A stromky s včelama, co jsme tady měli. Jak tak tady koukám, tak tady máme nějaký dvě hromady, které můžeme vykopat. Ok, to asi řešit teďka nebudu. Vendelín je v práci a Market šla sama pracovat. Dost divný. To si budeme povídat. Dost divný. Ale koukám, že se potřebuje najíst, vykoupat. Takže to uděláme rovnou. A půjdeme vařit. A určitě můžete napsat do komentářů, jestli se vám to líbí nebo ne. Jestli ne, unesu to, když tak to změním. Určitě můžete mi tam dát nějaký nápady. Točím to hned po tom, co jsem točila vlastně ten minulej. To jste si asi mohli všimnout, ale co. Já budu rodit, jasný. Zítra máme čtvrtý trimestr, ok. Chtěla bych v tomhle dílu, aby jsme už začali rodit, protože pak bychom asi... Asi by to bylo asi nejlepší, si myslím, takže... Povýšili jsme a co budeme dělat? Kulturista. Budeme mít 47 simoleonů za hodinu, od 7 do 14, úterý, čtvrtek, volno. Kulturistu, nebo kulturistu, sportovce jsem nikdy nedělala, takže si to musím přečíst, takže mi dejte chvilku. No, ok. Tak rozdíl mezi těma dvouma je, že vlastně kulturista budeme vlastně fitnessové, jakoby ve fitku, jakože budeme... je cvičit, prostě budeme jakože trenéři a profi sportovec, tak jestli tady budeme jakože sportovec prostě jakože toho, no, to jsem moc nepochopila, necháme to být. Sice tady bychom dostali víc, ale víc mě asi láká ten kulturista. Asi jo, asi bych to tak udělala, sice jo, o 4 simoleony, to si radši prodám kitky, který mám na záradě. Takže dáme tohle. Doufám, že jsme vybrali dobře. Kdo s tím má zkušenost, tak určitě můžete dát vědět. A budeme muset zase... jasný, takže budeme muset mluvit k zrcadlu, kvůli charisma a budeme muset atletiku, což potřebujeme dvě. To je celkem dost. No nevadí, já asi možná začnu rovnou s tím řečením. Řečením, jo. S řečením kvůli tomu charizmatu. A vlastně Vendelín tady ještě nebyl v tomhletom baráčku. Jsme v polovině, což není zlý, ale mohlo by to být lepší a potřebuji jít spát, takže to necháme na někdy jindy, sakrášky tam, na někdy jindy a půjdeme s ním asi spát. A jak tak koukám, tady mi chybí zrcadlo, teda zrcadlo, světlice a tady taky, no nevadí, to pak dodělám. Stává se, ona šla zase cvičit, asi se jí to zalíbilo.
Sakra. Uvidíme, třeba až porodím, tak budu hubená jako laňka. Což asi ne, ale třeba jo, třeba nás to překvapí. Z toho to možná půjdu asi na záchod a půjdem taky chrápat. A budeme s ním hrát zase až ráno. Super, jdou spolu, takže super, takže počkáme až na ráno. Ha, Venelín se probudil, takže jdeme rovnou dělat snídaní. Ať jsme takovej ten... týpek, co dělá všechno, když se to tak vezme, ale ne nuceně. Mně tady chybí koš. Vidíte, mě se to zrušilo skrz ty schody. Jasný, tohle chci. Teďka vám řeknu, teďka mě to strašně napadlo. Teďka jsme se jim o tom bavili s Vendou. Ve škole jsme probírali Malýho prince, což asi hodně z vás nebude chápat, jako by tu... no to začalo samo, hustý. Knížku chápat, ale bavili jsme se tam, že vlastně, jakože většinou holky, no to je jedno. To by bylo nadlouho, to necháme bejt. Asi by vás to ani nezajímalo, což bych se ani nedivila. Možná Market bychom mohli, Makině bychom mohli možná změnit oblečení. A my nešel do práce? Aha, tak super. Nevadí. Jak tak koukám, tak budeme muset tady odplevovat a konečně zalívat vše. Konečně se můžeme starat o květiny. Vlastně já jsem si předtím pořídila kitky, nebo kitky. Knihy na ty, na vlastně, aby se nám zvětšila dovednost. Úplně vypadlo slovo. V zahradničení. A my máme jenom zatím druhou úroveň, což tady asi prodáme vše. Já mám tady co rozuřené. Tak my se převlékneme, my jim prodáme med. Postříkáme proti plevelu, ne, proti, nejdem do cirkusu. Proti škůdcům. Proti plevelu. Bože. A nemuseli by být pak rozuřené. Sakra, to je hrozný slovo. A my bychom mohli... Jsou už podrážené, no. Dobře, tak já se svléknu svůj oděv krásný, v kterým jsem jako sexy a půjdu na záchod. Ale jdu se podívat do knihovny, že vlastně my jsme fakt, jsme si pořizovali ty knihy. Jasný, máme tady druhá, první světlo a půda, no jasně, že si to přečtem. A budeme vlastně s Maky se vzdělávat, když ještě nechodíme do práce, musíme toho využít samozřejmě, že jo. Dorazila dnešní, jo, aha, už tady máme účty. Jsem tady den a už mám účty. To je špatný. O, první knížku jsme teda přečetli, jdem si přečíst rovnou druhou. Druhý. Jo, ani nevím, jak se jmenuje, no to je jedno. Doufám, že nepodstatně co nebudu potřebovat. Tady koukám, že asi rostlinky nám nic nebudou chtít. A teďka mě zajímá, kdy tyhle ty podzim, jaro. Ok. Podzim, jaro, zima. Zima, dobře. Takže smrt. Květina smrti, smrtonosná květina. Nám roste v zimě, ok. Ne, nech můžeš se stavit. Ty už to zase přečetla? Ona čte jak... No, strašně rychle. Sice se jí to asi ještě... my jsme... Jo, přišli jsme z práce. Jo, víte, co jsme se tam taky mohli dát? Počkejte, až to najdu. Tohle bychom si se mohli dát. A třeba sem, to, i když tam se mi to nehodí, protože jak ono prší, tak by to bylo v jednom kuse rozbitý. Sice jo, můžu to opravit, ale tohle bude asi jednodušší. A nemusím furt za to dávat peníze a nemusím to opravovat já. Vendo, co ty? Jo, ok. Tohle už jíst nemusíš a můžeš jíst tohle. Tohle já uklidím. A pak se budeš vykoupat. Asi budeme muset jít to trénovat charisma, aby jsme byli dokonalí. A budeme muset ještě trénovat kondici. Sakra. On to má strašně moc. Dobrá reputace. Co? Já jsem něco udělala? Čekaj, kde to je tady? No, nevadí. Jo, ta si šla chrápat, tak běž chrápat. Kdy budeme rodit? Už budeme rodit? Už tam máme otazníky. To je dobré znamení. Já jsme na dobré ceně jsem chtěla říct cestě. Samozřejmě teďka napadlo, že bychom mohli zkusit
lektvar štěstí, že se mohli zkusit tady dosáhnout 3 000 vlastně tohle toho, co získáváte vlastně za tohle, když to uděláte. Což nám stačí udělat jenom je tenhle ten úkol. A že bychom si pořídili lektvar na plodnost a že bychom měli třeba 3 děti. My jsme to ještě vlastně neskoušeli, chtěla jsem to zkusit u upíru, ale to jsme nějak nestihli. Takže bychom to mohli zkusit tady. Takže budeme dělat prostě 5 lektvarů, budeme muset uvařit. Super, máme jeden. Jo, slít do lahvičky. Slít všechno do lahviček. Sakra. Fakt musíme dělat takhle. Omlazení nebudem dělat, očištění ne. Naplnění potřeb, to je dost důležitý. A zase škyta. Dost důležitý lektvar, víte o tom, že my to vlastně i používáme, že když jdem někoho spacifikovat a ono se jí chce na záchod. Promiň, ale potřebuju nejdřív dělat ty lektvary. Když to nestihneme, tak nevadím. Co se dá dělat a prostě budeme mít tolik dětí, kolik se nám to povede. No, prostě uvidíme. Bude to na náhodě. Víte, rovnou to vypotřebujeme, ten naplnění potřeb vypít a jdeme dělat lektvary. Nějaký očištění od výhod. Ne. Budeme dělat štěstí klidně. A my jsme dělali ty lektvary, který vlastně jsou takový normál, bych řekla. A taky, který fakt využijeme. Což si myslím, že tyhle ty 200 pro. Jo, tamhle ten už asi by mohl mít. OK, má to. A mohl být spát, protože zítra podle mě jde do práce. Nejsem si jistá a hry, nebudu to riskovat, takže utíkej do práce. Kam jdeš ty? Slej to a jdem vařit. Jdem vařit, sice ne jídlo, ale tohle jdem vařit. Oh. Už nemáme nějakou potřebnou ingredienci, kterou jsme potřebovali. Oh, špatné. Oh, dobrý, slít do lahviček. A poslední lektvar, doufám, že mám na něco, teda možná bychom mohli zkusit klidně i omlazení, lektvar omlazení, chci být mladá, krásná, ne, od kladby, to je možná taky důležitý, když vlastně já, když hodně s někým bojuju, tak mám pak kladbu, což není moc dobrý, takže tohle určitě taky využijem. Super, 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 super. Odborným na lektvar. Díky všem této novým znalostem se lektvar tam řekne, je sežel, když je sama vypije z jíkdo. Oh, my máme všechno, hustý, hustý. No, jdem to pořídit. Lidi, jdem to pořídit, je to úplně až tady někde dole. Penízkový strom, oh. Tak tohleto budu chtít taky. Na tohleto budem, na to půjdem pak. O, já mám 5 000, ale já chci tam... To půjdem s tím klukem. Já chci plodnost. Jestli to budu litovat, tak mi hrábne. Kde máme tu svoji plodnost teďka najít ten lektvar? Tak asi to se jí rovnou dalo, protože to tady nemám. A nebo jsem slepá. To je druhá možnost, asi bych na ní vsázala, ale vypadá to fakt, že to tady není. Nevadí. Ježišmarja, ona je jak úchyl. A možná tohle by se mohli vypnout to a tohle taky. Tady nic nepotřebujeme, super. A s ní bude možná znova vařit, no, ne, jdem s ní chrápat. Ona stejně za chvíli podle mě bude rodit, takže jdeme spát. No jasný, já jsem si šla, ale no, to už rodím. Budem rodit asi tady, nepůjdem do nemocnice, to je moc nadlouho, takže jdeme rodit sem. Takže jsem zvědavá, kolik těch dětí bude mít. Doufám, že 1 nebo 2, a pak 3. 3 je taky možný. Jednou se mi to stalo a měla jsem 3 děti, ale díky tomu, že se to seklo. Nebo dokonce 5, kvůli tomu, že se to seklo. Oh. Ježišmarek, jak se jmenuje ten táta? No, nevím. A máme holčičku. Co nám tady Klára, Daniela, Denisa, Karolina, Pabla, Věra, Anna, Daniela, které to slova? Ježišmarja, hrozný jména. Dáme Eli. Tak máme jenom jedno, to je super. Vyhozený prachy. Ne, dělám si srandu, je to krásný. Možná bychom se chvilku o ní mohli starat.
A možná bych jim mohla konečně... Sakra, tam má nějaký dojáky. Všimli jste si? Divný. A jo, teďka by se taky mohli podívat vlastně na svou dcerku. A my bych ho mohli tady seslat kouzlo. Já bych se to mohli dát na tu mámu. Takže... Kouzelnický duel, dobře. A tady můžeme dávat jenom... Nemůže tady být seslat kouzlo? Tak to zkusíme seslat kouzlo na někoho. Tak jdem někoho... Myslím, že asi teďka nikoho nenajdem tuhle tu noční dobu. Jako možný je, že jo, ale pochybuju. Vidíte to, já ne. Nikoho nevidím, bohužel. Nevadí, tak to uděláme příště. Teda, pokud se tam někdo samozřejmě náhodou neobjeví, což by bylo super. Možná se půjdu najíst a necháme ji asi vyrůst, protože víte o tom, že Mimčo je takový zbytečný, ne dát, podávat, zbytečný ve stylu, že prostě s ním nemůžete nic dělat. A začíná nám den. Bylo by fajn, kdyby jsme tady někoho potkali, nebo bychom někoho mohli navštívit. Ale, to je takový napad. Nechcete tady někdo jít třeba? Bylo by to fajn. Asi ne. No nic, já si půjdu na záchod a asi s ním budu muset trénovat kondičku, jak to koukám. Trénovat kondičku, je to tohle? Řekla bych, že jo. A s maminou... Jo, ona dělá to jídlo a musíme odplavit, jak tady koukám, tak musíme odplavit rostliny a možná prodat všechno. A jo, musíme vymít špinavou plínku a možná bychom ji mohli nechat vyrůst. To by bylo podle mě asi nejlepší. K novému přírostku, dík, kámo. Necháme to vyrůst, necháme jí vyrůst, ne to, ale jí. A mít narozeniny. A samozřejmě se koukneme, jak to vypadá. Takže budeme dělat... a mohl by to být... okouzlující. A jdem se upravit. No, tak to vypadá hezky. Uvidíme, až to bude zblízka. Takže dáme přepet Simíka. A uvidíme, co z toho teda vyrostlo. Nebo co jsme splodili. A hnědovlasá je jasný, hnědý oči, řekla bych, že po tátovi. Bohužel, po tátovi. A bude mít, asi bych řekla, že je rovný vlasy, protože mají oba dva rovný vlasy. Takhle bych to nechala, doufám, že nemá někde, ježišmary, brýle to má, to už je jedno. Okej. Okay. A tady se mi možná... Ne, tohle je náhodou hezký, možná bych jí změnila jenom barvu. I když ne, možná jí to nechám, to je hezký. Ale jak tak koukám, tohle je divný. A na zimu... okej. Možná ty kalhoty, sakra, ty kalhoty musí mít. Okej, necháme jí to, ale asi bychom mohli změnit mamku, co se týče oblečení. Protože musí vypadat trošku jako na maminu, že jo? Takže jí bychom mohli dát... Ne, to je hrozný. To určitě ne. Ne, to taky ne. To bylo až moc nevhodné. Tohle je divný. Asi bych dala asi... Jo, necháme jí asi tohle, dáme to... Jo, dáme jí do modra. Necháme jí teda takhle. Sakra, mohla jsem změnit to jméno. Nevadí, možná bychom to mohli udělat příští díl. Teda pokud si na to vzpomenu, takže... A, smula. Takže tady to lidi ukončím. Do příště předělám, zkusím předělat ten hořešek. Asi určitě. A uděláme dětský pokojíček a doufám, že se vám to líbilo, mě moc. A uvidíme se do dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus.